Dobrý den, tady Tilk. Už za chvíli vám otevřu svoji šapa AI a začne EasyCast. A nezapomeňte, že sponzorem EasyCastu je Velo. Holky jsou nádherný, jste nádherný holky, ale já nevím, která je která, jako víš? Vůbec nevím, kdo je kdo. Prostě, všechno to má prsa, jo, a ty úpravy a samý tyhle ty pusy, věci. Nosy, a to počkej, ty máš pusu udělanou? Ty, já to mám rozpuštěný teď. To je takový vtipný, jo. Ty, no. Ty lidi píšou, ten Franta ti prosvívá, ty úplně záříš. Já říkám, si myslím, že je to tím, že jsem nechala Franta, rozpustit ty věci, co jsem tam měla. To se dá i rozpustit? Jako dá se to vrátit zpátky. Takže to jsem, tady to jsem jako, to už mám za sebou. To bylo jako první období. Jo, no a pověz mi, protože já jsem to tady nedávno, s kým jsem se řešil, s Agátou. A říkal jsem, že ty, hele, já naprosto respektuju, ať si lidi dělají se svým tělem, co chtějí, jak tak říkám. Kdyby se dali transplantovat prostě vousy, jo, nebo, nebo prodlužovat penisy, jasný. Tak jako jednoznačně bych byl ve frontě, že jo, to je jasný. Ale, takže tím nechci kohokoliv jako kdyby soudit, ale zrovna mi teda přišlo, že když vidím 21-letou holku, když jsou nějaký úplně mladí unketý holčičky, jak už mají napíchanou tu pusu a hnedka skočí, no tak hnedka dáme ty presa, hnedka toto sesekáme, vytáhneme si tyhle to. Tak jaký názor máš na to? No, je to strašně těžký tomu odolat, protože na tom Instagramu je to tak velká tlačka, tak dobrý marketing a ty vidíš všechny ty vydetušovaný a poveden práce a ono to v skutečnosti třeba tak vůbec není. Jo. A já jsem měla jeden zásadní problém, já jsem to říkala teď v živáku u Gabči Wolfový. Mně se stalo to, že já jsem přišla k doktorce, která dělá estetickou medicínu a nikdy jsem za sebe neměla nějaký mindráky, jako nepřipadala jsem si nejkrásnější na světě, ale neřešila jsem to. Tehdy to nebylo tak v módě, to bylo 6 let zpátky třeba. A přišla jsem k jedné doktorce a ona mi říká, no potřebujete tohle. A najednou to začneš vidět, že jo, protože doteď to neviděl, u nás se nikdy vrázky neřešily. Já jsem jim měla, já mám od 17 let a nikdy se mi nemusela řešit, ale najednou mě na to všichni začali upozorňovat. A já říkám, OK, tak asi když to říká paní doktorka, tak to tak bude. No a paní doktorka mě dojebala, ale tak jakože ona mi píchla botox do brady a mě vypadávaly těstoviny, když jsem jedla, jo, takže prostě jíš a taky tak povím, že nemůžu zavřít pusu. Botox jako v bradě, Anet, na co jako? To se dělá, protože na to je diagnóza, jo, máš, dělá se taková prdelka, se tomu říká. Takový celou ten, týda, brada má celou týdu. Měla tu, takovou, jo, aby tu se to jako takhle nekrabatilo. Aby, jo, takhle. Aby to tohle nedělalo. Takže ty, když mluvíš, to tak si jako ne, mě to nevadilo, jí to vadilo. A já jsem měla pocit, že když to vadí, že to bude vadit každému. Takže říkám, OK, dejte mi tam, co chcete. Takže mi napíchla kyselinu pod oči, píchla mi botox do brady, dala mi botox do očí, já jsem se nemohla smát. Tohle jsem dělala. Protože mi to steklo takhle dolů, já jsem tam měla tady v těch tvářích, že jo. A když jsem byla u nějakého doktora, říkám, můžete mi vyřešit ty oči, jako. A říká, ne, to nemá cenu. Já nemá cenu, no to jsou vaše mimické vrázky, s těma nic neuděláme, to vám žádný botox nepomůže. A říká, OK, takže musím zůstat taková, a oni, jo, musíte. Tak říká, dobrý, takže tam vlastně byly 2 roky totálního zoufalství, kdy já jsem se snažila opravit to, co mi ta doktorka sprznila, protože ještě na někdo špatnou výplň a špatně ti píchne botox, tak ten obličej se ti úplně celý přehodí a začne ti ta mimika fungovat úplně jinak. A takže já jsem jako, říkám, že to je dobrý, ale byla jsem fakt zrůdná jeden čas. A hrozně jsem se kvůli tomu nabrečila a fakt jsem se kvůli tomu trápila a pak říkám, OK, tak prostě pojďme to všechno dát pryč. A nejvíce myslím, že u těch holek dělá pusa. Takže když ti jako špatně napíchají rty a je to velký, tak pak už vypadá ta holka jako celá umělá. Ale no jasně, ano, přesně, no, tak ten stáhne to zbytek ksichtu. Jo, ta pusa opravdu jako umí pomoct i hrozně uškodit a málo která pusa se povede. A taky je něco jiného, jak vypadá ta pusa v klidu, jak vypadá v usňu, jako to je to hrozná alchymie. A nikdo mi to tehdy neřekl, kdyby mi řekli, hele, buď si můžeš vybrat, budeš mít hezkou pusu v klidu, anebo v usňu, nejde v obojí, jo. Tak se na to jako vykašlu, já jsem fakt to nějak neřešil, ale prostě, a hlavně ten tak ten proto se některý nesmějou. Prostě. No, já se taky nesměju. Ne kvůli tí puse, ale kvůli těm vrázkám. Ale to je, hele, je to obrovský trend a je to velký tlak. A teď ty vidíš ty všechny ty povedený zákroky, ale oni tam ty nepovedené nedávají. Teď si mi dají třeba jednou týdně povedený a je tam x desítek nepovedených. A prosím, řekněme, povedený. Já neznám. Neznám povedený zákrok. Poznáš to prostě vždycky. No, já jsem kluk, buď to nepoznám, a pak je to teda dobrý teda zákrok evidentně, ale koukám i na ty lidi, co mají peníze. Jo. A říkám si, tak já nemuseli se nechat, já kolik stojí výplň, no, kolik to tak jako koštuje? Nevím, třeba 10 000 mililitr. Jo, a to ti zaplní jako co, ten 1 mililitr? Jako na tu pusu to vyřeší? Tu pusu to vyřeší, jo. Ale ta pusa není na poprvé, takže to musíš chodit třeba 2x, 3x. Ale vystačí ti ten 1 mililitr.
Tak to jsem si myslel, já jsem si totiž říkal, jestli ten trend toho napíchávání té pusy, jestli to prostě není tím, že to je velice cenově dostupný, protože pokud by to bylo 10, 15, 20 tisíc, tak mi to drahý nepřijde na to, že to je furt takový nějaký estetický zásah do obličeje. U těch špatných doktorů to bývá cenově dostupný třeba za půlku, takže ty holky na to jdou a chtějí mít prostě jenom plnou pusu. A já jsem tenkrát věděla, že ji mám jako na hovno udělanou, ale nic se s tím moc nedalo dělat. A mě nikdo tehdy neřekl, že to jde rozpustit, to mi řekl až potom. Jako. Ale to bylo, je to, já to teda vždycky taky poznám, ale znám pár lidí, nebudu jmenovat, kterým to fakt prospělo. A moje kamarádka řekla jednu věc, říká, hele, tyhle ty úpravy sluší ošklivým lidem, ne hezkým. A prostě znám spoustu tohle, který byly fakt krásné, nechali se totálně dojebat. A teď mám jednu kamarádku, která měla tu pusu fakt špatně udělanou a já říkám, hele, běž tady k tý mojí známý, nech si to celý rozpustit a pak se nechodí od ní znova. A má to rozpuštěno, vypadá božsky a já se jí snažím přesvědčit, ať už na nic nechodí. Přesně tak říká, jsem nechala pusu rozpustit, že tam mám jako nějaký zbytek a říká, už na nic nejdu. Já fakt úplně to takhle jako nechám, budu přirozeně stárnout, nedá se nic dělat. Už na nic nejdu, zkusila jsem si lecos a já teda jsem trošku závislá na bolesti, takže mě to jako dělo dobře, já jsem to i dělala zaživa, tak, ale už bych... Významně píchni, víc. Už bych na nic nešla, je to fakt past. Hlavně ty, já jsem třeba řešila asymetrie a ty vyrovnáš jednu asymetrii a objeví se ti druhá. A furt je to takový jako never ending story, no, prostě jsi tam. Hele, a to je úplně, já jsem hrozně, to jsem fakt rád, že to otevíráš to téma a hlavně, že jako s jakým nadhledem o tom mluvíš, protože takovýhlech obsesí si lidi vyvolají jako vymyslej to totál. Jo. Já jsem prostě v jednu dobu mi někdo řekl, Kubo, ty máš dělá si kolečko na hlavě. Jo. Byť prostě vím, že mám geneticky po tátovi prostě štěstí, můj táta má prostě úplně full vlasy, ale když jsem šel k tomu, tak jsem se ptal toho každý, co tam nahoře, není tam nějaký jako náznak, protože to pro ty kluky to je strašná past, jako stejně tak jako u těch holek, ale vím si, 25letý kluci mají dneska kouty a to je jako neštěstí, ale zase je to prostě jako genetika furt lepší, aby to měli chlapi, než kdyby tím trpěli jako ženský. A ty jsem se tak nějak jako dokázal si vsugerovat, že nevím, čočky prostě nemám úplně symetricky, jsem se koukal do zrcadla, jsem se fotil, říkám, počkej, tak já to, ty jsem dělal takové blbosti, říkám, tak jsi dement, víš, prostě jsi normální. Čím to je, že se to prostě v lidech vytvoří, protože to, že nikdo není dokonalý, to bych řekl, že jako je jistý, že každý z nás má to něco. A já jsem právě říkal, neexistují ani dokonalý párek. Kdykoliv jsem někde viděl nějaký super dokonalý pár z Instagramu, co na mě působilo jako skvěle, říkám, no tak určitě se brutálně podvádí, nebo něco se tam děje, protože dokonalost fakt neexistuje. Ty jo, divím se trošku tobě, že se necháš zvyklat jedním člověkem. Já jsem to třeba dřív tak nemývala. Ne jako... sebou, já jsem ten člověk. Co jsi řekl? Ty jsi řekl, že máš kolečko vzadu, to jsi neviděl, ne? No, nebo víš, nebo to s těma čučkama jsi řekl. Jo. Hele, já to mám, já jsem třeba tohleto nikdy neměla, já jsem nikdy nebyla jako ten pozorovací typ, já jsem se nikdy neměla extra ráda, já jsem spíš to hrála vždycky na ten humor, třeba týká chlapu. Pokaždé jsem jako si ulovila chlapa na humor, třeba na IQ, když si nemusí souhlasit, ale myslím si, že... jako vzhled a krása obecně není moje devíza a ani to tak neprezentuju. Já nemám na Instagramu napsáno Miss České republiky, Královna krásy, International a podobně. Nemám to tak, já se tak ani mě, jako nepovažuju. Ne. Divný, veď? A to, že třeba se jako fotím, nebo já si myslím, že mám docela dobrou postavu po dítěti, na to, že jsem se dostala relativně rychle do formy a mám si myslím lepší postavu, než jsem měla před ním, což je genetika. Jsem za to strašně ráda, je to takový ten schon, co mám, protože stačí, aby tě chlap trochu vystresoval a práce a už prostě to jde dolů všechno. Takže já se třeba, já když jsem dřív mi někdo dal mi nějakou zpětnou vazbu, jako mě teda nikdy asi nikdo neřekl, že nejsem hezká, ale třeba nevím, zrovna jsem nějak křivý zuby, já mi řekl, máš křivý zuby, tak mě to nikdy nějak jako nevadilo, ale máš krásné zuby. Mám rovný, no. Ale zase mám ty, mi se hodně kazily, jakoby, jo, víš, takže taká, spodek mám dobrý třeba. Špatný předkus a proto šišlaš. Ale to nevadí, to je v pohodě, jako ne, já vůbec neposlouchám tohle, co, to jsou prostě neposlouchej hejtry. Ale já jsem nikdy jsem neposlouchala právě, nebo jednotlivec mě nedokázal ovlivnit, ale jak jsem na tom profilu a tý zpětný vazby tam jako ohromný množství a tak jsem samozřejmě se pozoruju strašně a já jsem třeba hrozně řešila svůj nos, jo, a dokonce jsem byla objednaná na operaci a já mám z toho takový strach a jsem strašně ráda, že jsem tam nešla, protože i když teď mě teda lidi psali, že ho mám odoperovaný, tak děkuju, to zní dobře, ale normálně mám kamarádku, která jde po třetí a je z toho úplně nešťastná a to fakt neotoperuješ na poprvé a
Mám víčka operovan. Měla jsem padlý víčka. No a co tam bylo teda za problém? Měla jsem je padlý do linie řez, to už je vyloženě jako diagnóza. To znamená, že tahle, já to musím vysvětlit, to je EZK, já jsem si vysvětlil. Takže znamená, že tady ta kůžička jako kdyby nad tím obočím jako přepadávala trochu do... Jo. A už se tím samozřejmě horší zrák a musíš zvedat pořád obočí. Já jsem na každý fotce měla zvedlý obočí, do toho jsem ho měla jako střížku. Takže jsem ho měla strašně, bylo to celkově strašně. A to se teda povedlo tohleto, ale... Takhle naživo jo, ale na fotkách to vypadá jako, já jsem teda, nikdy jsem se nepovažovala za fotogenickou, i na kameře vypadám hůř než ve skutečnosti, ještě mi. Ale ty oči jsou jiný a mě to změnilo celkově, jako zhrublo mi to, já mám obecně ostrý rysy a ještě mi to jako zostřilo ty rysy. A já když se dívám na své fotky předtím, tak jsem měla taky holčičkovský oči, mandlový, jako má můj syn. Můj syn už má teď padlý víčka, má to prostě geneticky. A jako, já nemůžu říct, že ty operace lituju, ale já jsem se nikdy nedokázala stotožnit s těma zákrokama, co jsem dělala. Proto jsem furt chodila na nový, protože jsem to chtěla vrátit zpátky, anebo prostě necítila jsem, že jsem to já. Ty lidi mi to psali, já jsem samozřejmě se rozčilovala, protože to nechceš přijmout v tu chvíli. Ale jestli můžu, jako teď se mnou třeba baví úplně nádherně, moje kamarádky jsou krásný, přirozené a že by něco jako chtěli, protože to viděli na Instagramu, říkám, prosím. Hlavně na nic nechoďte, prosím, já bych mohla teď promluvit k národu, prosím vás, přehodnoťte to, fakt jako ze zdravotních důvodů, jo, ale jinak ne, je to zbytečné, hlavně já jsem si nikdy nemyslela, že to řeknu, a mně se tak líbí přirozené holky, líbí se mi úzký rty, líbí se mi prostě ty přirozené kontury, že mají nějaký vrásky, mně se líbí ty vrásky na ostatních, samozřejmě na sobě ne, ale obočí, že zvedneš, máš prostě vrásčitý čelo, mračivku, cokoliv, fakt je to hezký na těchto. Ale tleskám, nevím, jestli ses na mě připravila, ale... Nepřijde. Je to takový... Jako... jsem jako strašně rád, že tenhle názor slyším. Kor, když vím, že ty jsi s nějakýma věcma prošla a že si dokáže dát tu sebe reflexi a říct, ale už bych do toho znova nešla, protože takhle. A můj názor jako chlapa je takovej, že ty... Ta přirozená krása. Ale jo, takový ty lidi, co se jako nevnímají krásnými, nekalkulujou tolik, jo, protože tady, kdybych tě jako výjmenoval, tak přesně řekneš botox, prostě kozy, prodloužený vlasy a teďka celá řada těchhletěch jako věcí a to je pro mě a typ jednoho typu holek. A ty pro mě ztracejí naprostou jako originalitu. Byť to třeba s těma prsama to chápu, tak holky, taky žena je furt žena, tak prostě chce mít ňadra, že jo. Ale ty prsa jsou pro mě třeba fakt úplně nejmenší, proto všem doporučuji. To mi fakt zvedlo sebevědomí tenkrát, když jsem na ně šla v 21. Říkám, běžte před dítětem, protože po dítěti jsou ještě přirozenější, hezčí ty prsa. Takže to potom, těma... co... Projdeš tím procesem, tou tělesnou transformací, kdy vlastně přibereš, protože prsa tvoří tuk. Přibereš, dostane si tam tuk, to mlíko, to kojení, no tady to ty prsa prostě tak přírodní. A mně se jako líbí povislý prsa, mně se líbí prostě příroda. Takový... Ne, takový ty bomby vystrčený, a když jsem se nechávala dělat prsa, tak mám nízký profil, abych je neměla jako hodně dopředu. Prostě mně se líbí, když to jako, já jsem i záměrně... Nízký profil, jak jsem vám představit. Vysoký je takhle dopředu hodně, takový ty jako hodně kulatý. Jo, to ne, to jsou jako ty balóny, to nevypadá přirozeně, no. Že jo. A já jsem i schválně nenosila podprsenku, aby mi jako klesly dolů, aby prostě vypadaly dobře a... Hodně si skákala na švihadla? Jasně. To neskáču, to neumím dočíš. Ale je to jako fajn, ale... Ty zásahy do toho obličeje, víš to, ty prsa jako moc nevidíš, ale já jsem teda měla štěstí na operatéra, ale ty zásahy do toho obličeje jsou fakt radikální a já jsem se s tím prostě nikdy nesrovnala, že vypadám jinak. A ani ty lidi, a ty mi to dávali jako brutálně, se to si nemyslel, že by mě v tom jako někdo nechal, jako, a říkali mi, že jsem hezká, co za což jsem ráda, jo. Že jsem fakt hezká nebyla, teď mám pár fotek, ty vole, to nechceš vidět, prostě úplně, už mi to nikdo neřekl, ale oni mi to asi říkali. Ale je to blbý, protože ty holky už to pak nevidějí. Ty pusy jedou furt. Jako krásný příklad je Silvia Kučerenko ze Slovenska. Asi neznáš, je to nádherná ženská. Podívám se, má Instagram. A tam měla, to byla extrém, tam měla snad největší rty z celého Slovenska. Neviděla to. Přitom krásná ženská, ty úplně na ní koukáš jako na celek, říkáš, že to je taková škoda. A ona tedy nechala rozpustit a už má svý. A je to fakt bohyně. Jako. A to je prostě zářnej příklad toho, že na to musíš přijít sám. Nikdo ti Kučerenko, ty vole, má skoro půl milionu. A nikdo ti to nemůže vysvětlit, protože to nechápeš prostě v tu dobu. Potřebuješ si na to přijít sám. Jo. Sponzorem EZCastu je Velo.